ani nejdou zároveň, že oni až je pozor. Podle mě po nějaký ten časový úsek oni půjčají asi. Myslím, po nějaké jako době, víš, jak bude. Podle mě jejich asi půjčají po nějaké době, no. To přece nemůžou být ty závodní auta, ne? Co? To jsou nějaké jiné ty auta, oproti toho, co jsme potkali po cestě. Jo, protože toto jsou veteráni, to jsou staré auta, to no, nejsou nové. No právě. To máš jako čistě zvlášť jako veteránů závod, víš, jako je. To ještě rozpadne. Říkám, to máš čistě veteránů závod právě. Už vyjel další, teď jedou dva. Bude chvíli čekat si, myslím, podle mě. Tak už můžeme asi jít.